Milí svatebčané, děkujeme vám, že nám chcete pomoct s přípravou a průběhem svatby. Abychom vše organizačně zvládli, připravili jsme pro vás webovou aplikaci Trello, ve které jsou nahrány všechny úkoly týkající se svatby. S pomocí tohoto videotutoriálu se snadno s Trellem naučíte pracovat, takže koukejte a zároveň si to zkoušejte. Nejdříve je třeba se do Trella přihlásit. Otevřete si stránku www.trello.com. Máte účet na Google, tak jste za vodou. Stačí kliknout tady. Přihlásíte se stejně jako do svého Gmailu a jste v Trellu. Pokud účet na Google nemáte, musíte si zřídit na Trellu nový účet. My už účet máme, takže vám to ukazovat nebudeme, ale jste šikovní, jistě to zvládnete i bez našeho návodu. Do e-mailu po přihlášení vám přijde potvrzení, přihlásíte se a jste v Trellu. Když už máte účet v Trellu, tak nám to musíte dát vědět. Napište nám třeba na Facebook k události svatba, nebo nám pošlete mail. My jsme na e-mailu pořád, takže si to hned přečteme. A ihned vás přizveme do skupiny v Trellu. Skupina se jmenuje Pomoc se svatbou. V tu chvíli se objevíte vpravo mezi ikonkama ostatních pozvaných na boardu. Ikonky jsou tady. Tak, a toto je naše webová platforma pro úkoly. Zatím máme tyto složky. Kdo může půjčit či sehnat, kdo může pracovat, kdo může vařit, péct či jinak připravovat jídla, kdo může hlídat, hudba. Každá složka má své podsložky, ve kterých jsou jednotlivé úkoly. Některé úkoly jsou rozklikávací a je pod nimi seznam podúkolů, anebo seznam vysvětlení. Když se o něco chcete postarat, například chcete pohlídat spoka během obřadu, chytnete svoji ikonku vpravo a přetáhnete ji na úkol. V tu chvíli ostatní vidí, že až přiřadíte vaši ikonku k nějakému úkolu, počítáme s vámi, že danou věc uděláte a ozveme se vám pro další upřesnění. Pokud budou v úkolech změny, například se stanoví deadline, nebo se přidá další podúkol, jako třeba teď, tak upozornění této změny vám přijde na e-mail, který jste použili k přihlášení do Trella. Vy sami samozřejmě můžete vytvářet nové úkoly, komunikovat s ostatními, přidávat data a tak dále. Jen prosím nic nemažte, mohlo by se stát, že pak třeba něco bude chybět a to by nás mrzelo. A je to. Doufáme, že nám Trello pomůže všechno v pohodě zorganizovat a každý bude vědět, co má dělat. Moc vám děkujeme, že nám chcete pomoct.